Zajímavý začátek nového školního roku čekal na děti z Lanžota. Vedení města tu společně s mistryní Evropy ve freestyle slalomu na kolečkových bruslích slavnostně otevřelo nové inlineové hřiště. Poslední den prázdnin tak mohli děti popadnout své brusle, koloběžky a skateboardy a jít vyzkoušet novou dráhu na Sokolském. Dneska se nacházíme na stadionu, kterému říkáme Sokolské, protože vždycky to byl sportovní stadion. Kdysi tady bývalo tady za mnou i přírodní hokejové hřiště, které právě v zimních měsících se ledovalo, kdysi se tady hrál opravdu hokej. Potom později ta plocha chátrala, chvilku se tady hrál tenis a ta plocha byla dlouho bez využití. Dneska máme takovou slávu, že otvíráme novou inlineovou dráhu, která je vlastně kolem toho celého areálu a zvláštností je toho, té dráhy je to, že je napojená právě na tu bývalou ledovou plochu, kterou jsme nechali taky opravit a by bylo možno bruslit i na tady této velkém hřišti. Jak je dráha dlouhá? Dráha je něco málo přes 500 metrů dlouhá, tak si myslím, že je to dostatečně velká vzdálenost na to, aby se tady člověk vyřádil. Dráha bude otevřená od rána do večera podle denní doby. Určená je především dětem, ale já si myslím, že bruslení je rozšířeno i mezi starší generací a právě díky tomu, že je to uvnitř uzavřeného areálu, jedná se o dráhu poměrně bezpečnou, takže klidně tady mohou jezdit malé děti i ti starší, dokonce i seniori, mezi kterými to bývá stále více oblíbenější zábavou. A co vás vedlo k tomu tady tuto dráhu postavit? My jsme kdysi dlouho přemýšleli o tom, jakým způsobem tady tento areál oživit a už kdysi dávno proběhla anketa ve škole, kdy děti sami sebe dotazovali, co by si přáli v oblasti volnočasových aktivit mít v Lanžotě a jedno právě z četných odpovědí bylo zřízení inlineové dráhy a oživení tohoto stadionu. Takže to byla taková ta prvotní inspirace. Pak to pokračovalo dál, kdy dokonce se děcka vypracovali v rámci projektového vyučování, taky vizualizaci. No a nám se podařilo to dotáhnout do konce a postavit během půl roku, vlastně začalo se na jaře. Bohužel jsme museli pracovat přes celé prázdniny. Opravoval se areál, opravovala se plocha, stavila se dráha, opravoval se plot. Ale vyšlo to teď aspoň na začátek školního roku, takže děcka, uzavřel se kruh a děcka vlastně dostali dárek do začátku školního roku. Krátce po třetí hodině zaplnili areál jak nedočkavé děti, tak jejich zvídaví rodiče. Všichni společně si po slavnostním otevření dráhu i hned vyzkoušeli. Mně toto dobrý a asi sem hodně často budu chodit. Rád bruslíš? No spíš jezdím na koloběžce než brusle. Na těch mi to moc nejde. Ale takže tady dráhu stejně využiješ? Ano. Super nápad, že mají děcka kam chodit, nejezdí tu auta, výborné. Jak si tady dneska líbí? Dobře. Ráda bruslíš? Takže sem budeš chodit často na tady tu dráhu? No jo, ale nemůžu najít brusle. Tak já doufám, že je brzo najdeš. Až najdeš, tak sem budeš chodit? Jo. Hlavní hvězdou odpoledne bezesporu byla mistryně Evropy Lenka Coufalová-Buchcárová. Ta si společně se svým manželem Petrem Coufalem pro děti připravila několik vystoupení, pestré hry a tančení na bruslích. To jsou pokterů, také můžete pospátku. Bruslení jsem nějak tíhla od malička, ale hlavně zahraničí mě to oslovilo, protože tam jsem viděla právě ten freestyle a tanec. A tak nějak jsem si řekla, že to musím umět. Tak jsem začala trénovat a pak to šlo nějak samo. Každý den jsem trénovala, co jsem mohla. A tak hlavně to zahraničí, protože u nás to nikdo neznal, ten freestyle. Tak pak jsem přišla domů a zjistila jsem, že vlastně to musím nějak prezentovat, nějak propagovat dál, protože se mi to strašně líbí. A myslím si, že je to pro ty mladé a pro děti úžasný sport. Vy máte v Olomouci školu inline bruslení.
co a kdo se tam vlastně může všechno naučit? Tak učíme všechny děti od 4 let, potom také samozřejmě dospělé a také seniory. Nejstarším seniorem byl 85-letý pán, takže může bruslit dokoliv, kdo se chce postavit na kolečkové brusle a zkusit si to. Takže učíme opravdu všechny věkové skupiny. Kolečkové brusle samozřejmě má několik disciplín s tím, že my se věnujeme klasickému fitness bruslení plus teda poté freestyle slalomu a tanci na kolečkových bruslích. Takže po této stránce máme, dá se říct, 3 disciplíny. Klasický fitness, potom tanec a freestyle slalom. Je o inline bruslení velký zájem? Určitě. Neustále se to opakuje, to znamená odrostou děti. Rodiče přijdou s dalšími dětmi, se staršími i mladšími, takže se potom smíchají dohromady, no a poté samozřejmě třeba přijdou i rodiče a poté si vyrazí na stezku, takže stále je zájem o kolečkové bruslení. Nyní se nacházíme v Lanžotě na nové inline dráze. Co o ní soudíte? Tady je to docela ojedinělá záležitost, jak se vám to líbí? Je to tady parádní, když jsme tady viděli a také na pozvání pana starosty, když jsme viděli, jaká ta dráha je, jak vypadá, tak jsme byli úplně překvapení a jsme rádi za to, že se takhle inline dráhy a inline stezky a také takové rály u nás v České republice budují. Můžeme jenom tiše závidět z Olomouce, takže jsme za to rádi, že se takhle buduje a je parádní ta jak stezka, respektive ta dráha, ten okruh, tak také samozřejmě ten prostor, který je uvnitř, protože jenom málo takových prostorů je, kdy je spojeno jak nějaký plácek větší, tak i také dráha. Většinou to bývá jenom nějaká stezka bez plácku a právě ať už pro to učení nebo pro další aktivity, jako je dnešní den, tak je tento plácek ideální. Aby